Tak čau lidi, já vás tady vítám u dokončení vlastně mise z minula. Musím projít táborem, tam jsem se docela zasek. Pak bude další stream, ten předchozí první stream tady té hry. Jinak já jsem Masar.cz. Po dlouhé době asi začnu zase dělat mezi streamama něco jako offline. Nějaký takový ty věci, takže to je lehce stříhat. Plus jedna novinka, kterou nebudu prozrazovat, brzy se projeví na mém kanále. A to by bylo asi tak pro všechno, skoro všechno ovšem. Pokud se dostanu přes tady tu misi v offlineu, tak bude další stream, tam budu pokračovat, kde jsem právě skončil. Zde jeden stream z téhle hry, jeden offline díl. Nebo dokončení určité mise. Pak u nás taky čeká multiplayer. Multiplayer, což je pro vás určitě pozitivní. Postupně, jak můžete vidět, chvíli jsem hrál, takže asi 4000, no přes 4270 zhruba bodů. Teď se vrhneme na tu hru. Jinak hra bude, když je offline, tak bude ve Full HD. Možná, že budu muset pokračovat od začátku, pokud tam nebyl checkpoint. Tak nemusím. Zkouším to přes OBS, pak to zkusím, když tak sestřihnou nějaký ty momentky, Žádný intro tam nebude, ale vždycky jako taková malá průvodka. Ani nevím, jak to šlape. Já ho nevidím. Kde seš ty, rusáku? Ho, se to odrazilo, dobrý. Šumřel, super. Bych ho potřeba vyndat, ať není žádná jako... Ne, neskouším. Vy si hrát Minecraft. Kurňa! No. Tak to je trochu failik. Já bych chtěl ale jinou zbraň. A zase musím běhnout. Já ho nevidím, ale. Tak. Ten je down. Jestli mě sundá tenhle, tak už je to trapný. Nevím, proč střílíš do skály, frajo. Oh,
O prdel. Pomoc! Kde jsou ty náboje tady? Si to přeber, no. Pokud možná tak bych tam věl, ale... Tak. Jo, já se netrefím do dveří, co to je. To je nikdo najednou. Pohřbím radši a... Bude klid. Hlava. To jde i přes ty zdi, tak já musím dávat pozor. Já ho vůbec jakože nevidím. Fuck! Moment. Ne, že bych byl posera, ale... Když je nevidíte, tak jako to je těžší, že jo? Kurde. Prčic, tak tohle ne. Mama kami! Má krásné kilogramy. Poboskáme. Sau zdrav. Tak pojď. Jo, on to nedostal. No prčic, běž! No. Ten je náš. Kdyby čisto. Tady to taky nejde vyskočit, tak jo. Všecko? Asi jo. Čekat. Můžu vyměnit, jo? Tak já to udělám. Ta nemá náboje. OK, to nevadí. Tak, a jdeme na to. Třeba bude lepší. Já bych to vyměnil místo ty brokovnice, jestli to jde. Musíte mít brokovnici, jo. Tak jo. Maňána! No mi dávaj kapky. Tato sekce mě trošku jako prdí, no. Oni ještě tam do blahořečí, no. Taky další. Počkat, se zkusím nastavit myš, třeba to bude lepší. Věš? Schovaj se za tu popelnicu. Cože? Vypadni, nevidím. Tak. Green shot, no, skvělý zásah. Nebo něco takovýho. Jak to, že tu nejde vyskočit? Tak tady jim to zničím. On stačil asi utíct, ne? Vezmu si jejich bouchačku, kde to je. Abych to potřeboval oběhnout, to je celý, že jo?
vyskoč. Strašně moc sněhu tady lítá, já nevidím cestu. Jo. Tam jsou ještě minimálně tři. Já to zkusím oběhnout, ale to asi nepůjde tudy, samozřejmě, že to nejde. To není hlava. Běž! Běž, běž! Tyhle, vyskoč tam, teď jsem se tam předtím dostal, ne? Vedle. Do! Au. A držte mi palečky. Tak, od kanónu sundanej! Ještě tam něco musí být, ty ve, ale co? Tam jich je jak much. Nikoho nevidím. Co je? Aha. Jau. Kde jsou? Můžete jít po... O kousek dál. A tam byl. Ne, já si hodím granát špatně, ještě ke všemu. Je, vlez tam. Jo, přes tyhle okna to vlastně nešlo, že jo. Bazuka, jasný. Dobrý. Zatím teda. Stupid, vole. Musím opatrně, jak to asi nende. Běž, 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 běž! Kurňa. Škoda každé střely, která padne vedle. A jsem v čudu. Haha. Jo, oslavujem. Čau. Rusáci. Tyhle, tohle asi... Jo, jak tohle mám udržet? Oni nejdou sundat? Viděli jste toho vzadu? Kdo tam řídil vůbec? To jelo samo. What? No, tak to mě poštví. Tohle nedám. No teď tam projede nákladák s palivem. Jaj. Co? Cože? No, hezky do zadku, tak? Přesně tak.
Ty vole, ano, zliši. Jeďte! Jedem, jedem, musíme se odsaď od to. Nice. Ještě pár jich mám. Ne! Ty vole, tak jako... Jo. Tak držte palečky, jedeme 60 v hodině. V obříci. A do háje. Jelej, už to přebij. Vedle! Ne! Nice! Ještě poslední 6. Jak daleko je to do těch Tater, prosím vás, řekněte mi. Hodně daleko to je lidi, hodně daleko. Hej, checkpoint nebude, že jo? Lehni. Trefa. To bylo za něj. Tak už lehni. Já už to přebi. Nice. Dva jednou ranou, vlastně 4. Haha, viděli jste to? Určitě jo. 4 kola pod sněhem. Zásah. Pojď, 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 pojď. Get shooty. Aj, karamba. Ed. Ne. Dělej! Ne, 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 ještě dělej, přeby, přeby, přeby! Stačilo, aby mu to tam vyjelo pod ty kola, najel na to a bylo by... Tradáha. Jo, to je všecko. Jak tam stěhu? Jo, Andělíka. Stěhulák jeden. Tak. No tak, oši. Co? Super. Takže jsou tam 3 nákladáky. Zatím teda. Vedle. A dobře jsem ho vyndal, to se povedlo. Tohle není potřeba. Kde je další? Musím vyndat tamten. To je hodně dlouhý. No, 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 kde seš? Teď by měl to vyblejt, že jo? Dělej! Bože, no. Ne, dostal, ještě dělej. Tiger. Ty vole. Uf. To chce potlesk. Dobré ráno, Anetko.
Tak. To prčic! A už to nastartuje, jedem. Už budem na pozici, jedem hodně vysoko. Jo, podpora je tady. Co? Jo, hrajte si. Ale neřív běž na záchod, jo? Bač. No, teď jo. Vždycky se přikryj. Ticho vy dva. Chcete zahrát, tak si zahrajte. Y'all still with me? Pax? Yeah. Sweetwater. Hey, bombary, co? Now this is interesting. Yeah, tak to je soda stream. Lidičky soda stream. It's a fake what you found. Fake, sir? A dummy. We think it's a dry run. For what exactly, sir? They're building a weapon. What we know about it so far scares the shit out of us. What we don't know scares us a lot more. So we need more intel. We needed last week. That's where you... Yeah. I know. Okay. Dobrá. Listen, I need this done rikki-tick. I got 9 other units and shit so deep they've forgotten what the sun looks like. So, you work for us now. We want you to do what you do best. Be unorthodox, be lethal. You do that, you can go home. All of you can go home. Sir, what do you mean home? Home, home, sir? Yep. Can you do that for me? We can do that, sir. Now this object you found, we got an asset in Bolivia, this is his specialty. Name's Aguirre. Give him this. Oh, welcome to Special Activities Division. What just happened? I think my retirement just got postponed. That's what just happened. Again. Special Activities Division? Hell fucking yes! Olivia. Tak asi jdeme do Bolívie. Rambo tady bydlí. Next thing we knew, we were over South America, courtesy of an agency we couldn't officially name, working for a guy who sent units like ours to early graves every day. Technically, our luck was improving. So this Aguirre's gotta be some highly placed CIA spook to be out here solo. Uh-huh. I don't like it. I don't like any of it. Hey, Flynn, right? What's our ETA? Domino, děkuju. RPG! Yeah, I saw it! Whoa, what the fuck? Now you see these cheap Russian RPGs, they're easy, man! If it was like a javelin, I have to do something really...
Tak jo, lidi, pokud se vám to líbilo, zvládnul jsem to, budeme pokračovat ve streamu a nezapomeňte sdílet, odebírat. Nezapomeňte napsat nějaký komentář tady někde, jo? A přijďte. Ahoj.